vítejte u Zpráv živě, jmenuji se Ria a opět vás provedu těmi nejzajímavějšími událostmi uplynulého týdne. Microsoft vypustil do světa nový SkyDrive. Na desktopovém klientu se nic nemění, ovšem webové úložiště se převléklo do designu Metra. Součástí webdisku od Microsoftu je i internetový Office, který si nyní můžete snadno přepnout do testovací verze Preview. Ta zase připomíná připravovaný Office 2013. Slavná řada notebooků pro profesionály ThinkPad slaví 20. výročí své existence. První model 700 se na trhu objevil v roce 1992 a způsobil podobný poprask jako současný tablet iPad od Apple. Uvnitř tepala výkonná 486, 120 MB disk a vše řídil Windows 3.11. Řada ThinkPad popularizovala moderní notebook 90. let a nastartovala éru, která trvá dodnes. Windows 8 RTM, tedy hotová verze určená pro výrobce počítačů, už zamířila také na partnerské weby MSDN a Technet. Každý, kdo má předplatné, si RTM verzi může stáhnout a vyzkoušet na svém počítači s několika měsíčním předstihem. Intel dále vylepšuje specifikaci svých ultrabooků a už příští rok by do nich rád zavedl technologii bezdrátového napájení v REL. To už používají někteří výrobci telefonů. Ultrabook by mohl být další v pořadí, především díky novým a ještě úspornějším procesorům, kde by se už mohlo bezdrátové napájení v klidovém stavu skutečně vyplatit. Až někdo z vašich blízkých vyrazí na opožděnou leteckou dovolenou, určitě se podívejte na webový Flight Radar 24. Ten nad mapou světa zobrazí aktuální leteckou dopravu a u každého letu se můžete nově přepnout do Google Earth. V přímém přenosu pak uvidíte model letounu nad terénem. Google začne ve svém vyhledávači znevýhodňovat pirátské servery. Pokud bude často dostávat hlášení od majitelů autorských práv, že se na nich vyskytuje vares, získají nižší page rank a spadnou z horních příček. Hromada varezu se ale paradoxně vyskytuje i na YouTube, kterého se však tato změna nedotkne. U něj se nelegální obsah nehlásí do vyhledávače. Windows 8 ještě není na trhu a už se spekuluje o jeho nástupci. Prý bude mít kódové označení Blue a Microsoft by jej mohl představit už příští rok. Podle neověřených zdrojů to totiž bude jen aktualizace, která trošku připomene strategii Microsoftu z počátku 90. let. Windows Blue by tedy obsahoval jak klasický záplatový servisní balíček, tak i některé viditelnější změny. A to je pro dnešní den ze zpráv již vše. Vy se ale ještě můžete podívat na týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás samozřejmě čeká pravidelný týden živě. Zatím tedy naschledanou.